Xavi, Iniesta, Puyol, Ramos, Villa, Torres, Silva. Jen marně bychom hledali tým, který ve světovém fotbale na mezinárodní úrovni dokázal dominovat tak dlouhou dobu. Španělský národní tým ovládl mistrovství Evropy 2008. Na něj navázal výhru na světovém šampionátu a pak také jako první dokázali La Rocha titul z Eura o 4 roky později obhájit. Kde bylo jejich kouzlo a jak je možné, že se na samotném vrcholu dokázali udržet tak dlouho? Dneska se podíváme na fotbalovou dominanci reprezentace Španělska. Jednoduchou odpovědí na tuhle otázku by mohly být tyhle fotografie. Několik generačních talentů, dnes legendárních fotbalistů, kteří ve své době byli skutečně nejlepšími na světě. Odpověď ale musí být mnohem komplexnější, protože jen jednotlivců ve fotbale nestačí. Na pár zápasů možná, ale na 3 velkolepé turnaje v období 4 let? To ani náhodou. Pojďme ale pěkně postupně. Začněme trochu historie. První a také jedinou trofej před nástupem neotřesitelné dynastie šampionů byla pro španělský fotbal ta z Eura 1964. Na mistrovství světa v roce 2002 senzačně padli s domácími Korejci. Na památném šampionátu v Portugalsku o 2 roky později, o kterém si na tomhle kanále můžete pustit samostatné video, Španělé skončili už v základní skupině. Bylo zřejmé, že musí přijít určitá změna. Ta se začala dít s příchodem trenéra Luise Aragonese. Bývalý trenér Atletika Madrid i Barcelony věděl, že je třeba změnit styl hry a také omladit kádr. Už na světový šampionát odjel výrazně jiný tým než před 2 lety na Euro. Přibylo několik nových mladých tváří, které se měly postupně začlenit do týmu. Nejel Fernando Morientes a vedle Raula v Německu dostávalo více příležitostí útočné duo David Villa, Fernando Torres. Zlepšený herní projev a omlazený tým působil jistě lepším dojmem než reprezentace posledních dvou velkých akcí. I přesto se Španělé ještě nepotkali s výsledkovým úspěchem, když v osmifinále vypadli s pozdějšími finalisty z Francie. Před nadcházejícím Eurem sílil tlak na španělský tým. Trenér Aragonés neměl důvěru svazu a krátce před turnajem dokonce prosákl informace, že svaz ještě narychlo schání trenérskou náhradu. A veřejnému mínění nepomohl ani odvážný krok v nominaci. Útočník Realu Madrid Raul, který ve španělském dresu odehrál 100 zápasů a vstřelil 44 gólů, pozvánku nedostal. Přes obrovskou vlnu kritiky měl tenhle krok své opodstatnění. Aragonés věděl, že Španělsko musí změnit styl hry, pokud chce být schopné porážet jiné dominantní fotbalové velmoci. Pojďme se teď na chvíli podívat na klubovou úroveň do Španělska. V roce 2007 převzal vedení B týmu Barcelony při své první trenérské štaci Pep Guardiola. Pod vlivem Franka Rijkaarda, trenéra A týmu katalánského velkou klubu, se začal u Blaugranas vyvíjet nový herní styl, založený na držení míče a velké množství přihrávek, později známý jako tiki-taka, který v letech 2008 až 2012 vynesl Barceloně 3 triumfy v La Lize, 2 výhry Copa del Rey a 2 triumfy v Lize mistrů. A přesně to byl taky herní styl, který chtěl Aragonés adaptovat i ve španělském národním mužstvu. Konec byl tahání míčů po stranách a centrum směřujícím do vápna, jako jediné možnosti tvorby šancí. Odteď se mělo chodit středem pole, důraz byl kladený na kombinaci a držení míče. Kýženému hernímu stylu byla přizpůsobena nominace i pozdější sestava. Síla týmu spočívala především v záloze. Iniesta, Xavi, Silva, střídající Xavi Alonso nebo Marco Senna jako defenzivní štít. Hráči, kteří měli zásobovat útočnou dvojici šikovných snajperů, Vius Torresem. V bráně se pak tým mohl spolehnout na jednoho z nejlepších golmanů své doby, Ikera Casillase z Realu Madrid. Marquena s Puyolem ve středu obrany, Sergio Ramos a Capdevila na stranách. Španělé ovládli svou skupinu. Díky hat-triku Vii si v úvodním duelu smlsli na Rusku, které porazili 4-1. Střelecký klenot obstaral v samotném závěru duelu se Švédskem i druhé vítězství a ve třetím duelu pak Španělsko zdolalo posledního vítěze Eura, Řecko 2-1. V médiích se začalo psát o tom, že tenhle nový španělský tým je radost sledovat. Hraje s lehkostí a patří mezi favority na boje o medaile. Jenže čtvrtfinálový los nebyl ke Španělům nikterak schovývavý, když se proti ním postavili úřadující mistři světa z Itálie. Španělská kombinace těžila především ze souhry barcelonských středopolařů, Xaviho s Iniestou, a nesla ovoce. Španělé drželi míč a soupeřům jej tolik nepůjčovali. Proti Itálii ale všechny šance skončily na skvělém Buffonovi v bráně a tak museli o postupu mezi nejlepší 4 turnaje rozhodnout penalty. Za Itálii nedal De Rossi a Di Natale a tak v 5. sérii mohl rozhodnout Cesc Fabregas, teprve 21-letý hráč Arsenálu, který měl celou kariéru teprve před sebou. Zachoval chladnou hlavu, proměnil a poslal Španělsko senzačně do semifinále. Tam si parta kapitána Casillase znovu zastřílela proti Rusku a po výhře 3-0 postoupila až do samotného finále turnaje proti Německu. Ve 33. minutě dostal Fernando Torres perfektní pas do běhu. U míče byl jako první a vybíhajícího Lehmana dokázal prostřelit. Později se ukázalo, že tahle branka byla zlatá. Němci Španělům prostě nedokázali sebrat míč, na čem ztroskotali jejich šance.
Španělé po dlouhých 44 letech ovládli evropský fotbal a o partě trenéra Aragoně se sepsalo jako o národních hrdinech. To nejlepší ale mělo teprve přijít. Alespoň tedy pro hráče. Trenér Aragonés, který Španělsku ukázal směr, se spokojil s jednou trofejí a podle pravidla odejít na vrcholu u reprezentace skončil. Jeho místo převzal Vicente del Bosque. Dvojnásobný vítěz Ligy mistrů s Reálem Madrid začal tam, kde skončil jeho předchůdce a jeho myšlenku pozvedl ještě na další úroveň. Během kvalifikace a přípravných duelů na světový šampionát 2010 vyzkoušel přes 20 debutantů. Šanci dal Gerardu Piquému, Sergio Busquetsovi, Pedrovi nebo Juanu Matovi, z nich se později stali i reprezentanti na mistrovství světa. Del Bosque mu bylo jasné, že světové šampionáty vyhrávají jen dobré party hráčů, kteří si rozumí nejen na hřišti, ale i v kabině. A tak dbal na to, aby se klubismus hodil stranou a celoroční rivalita mezi Reálem Madrid a Barcelonou byla na pár týdnů zapomenuta. Piqué s Ramosem byli tehdy dokonce přátelé, čemuž se později v La Lize snažil zamezit José Mourinho, trenér Reálu Madrid, který údajně do El Clásica vnesl dodatečnou tenzi. Na úrovni národního týmu ale Španělsko fungovalo jako celek, na čemž si Del Bosque zakládal. Stále se zdokonaloval herní systém tiki-taka, kterou se na evropských trávnicích prezentovala Barcelona. Xavi, Iniesta a Busquets, hlavní stavební kameny středu pole Španělska, ale také katalánského velkoklubu. A právě ze skvělé chemie a sehranosti barcelonské pětice, ke kterým se krátce před turnajem přidal i David Villa, těžil španělský tým na světovém šampionátu. Španělé i přes prohru v úvodním duelu turnaje se Švýcarskem postoupili z prvního místa skupiny H. David Villa pak jednou brankou vřadil Portugalce a druhou ve čtvrtfinále Paraguay. Španělsko bylo znovu mezi nejlepší čtyřkou a znovu mělo své síly porovnat s Německem. O postupu do finále rozhodl rohový kop v 73. minutě, při kterém nejvýše vyskočil Carles Puyol. Euforie byla obrovská. Španělská parta, která ovládla Euro, si sebevědomě přijela i pro titul světových šampionů. Po třech duelech vyřazovací části, kde Španělům k výhře stačila jediná branka, přišel ten čtvrtý. Finále s Nizozemskem, které vešlo do dějin jako jedno z těch nejšpinavějších. Nizozemci vyrukovali na tiki-taku tvrdou fyzickou hrou. Rozhodčí jim udělil 9 žlutých karet, Španělům pak dalších 5 a na hřišti to jiskřilo. Oranjes ale dokázali držet španělskou ofenzívu na úzdě. I finále ale nakonec rozhodl jediný gól. A ten dal ve 116. minutě, v době, kdy duel téměř jasně směřoval k penaltám, Andrés Iniesta. A Španělé mohli slavit. Precizní obrana a čarodějka Sias mezi tyčemi inkasovali za celý turnaj pouze dvakrát. Španělsko poprvé ovládlo mistrovství světa a už tehdy tahle dynastie potvrdila svou výjimečnost. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu. Všechno je tady možný. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej. No a k tomu makání je potřeba i nějaká ta suplementace, že jo? Já v téhle oblasti nedám dopustit na Brain Market. Největší e-shop pro zdravý životní styl. Pomůžou ti při cvičení, při hubnutí i nabírání, když řešíš imunitu, stres, hormonální rovnováhu nebo třeba kvalitní spánek. Doporučuji třeba Performance Magnesium, hořčík s tou nejlepší vstřebatelností, yerbu mate pro soustředění při práci a na večerní relaxaci pak třeba tuhle novinku Mood Booster. Tak se koukni na Brain Market a s kódem Oliver10 to budeš mít i o něco levnější. Euforie mělo umocnit Euro 2012, jenže Del Bosque musel řešit problém v útoku. David Villa kompletně nedoléčil zlomenou nohu, tak se z turnaje musel omluvit a Fernando Torres se potýkal s mizernou formou po přestupu do Chelsea. A tak, protože Španělsku chyběl evidentně další útočník, dosahující kvalit oblíbené dvojce, rozhodl se trenér pro formaci se 6 záložníky, kde úlohu falešné devítky plnil Cesc Fabregas. A právě záložník Barcelony se střelecky prosadil v prvním duelu Eura, kde Španělsko remizovalo s Itálií 1-1. Zbylé dva duely Španělé ovládli a postoupili z prvního místa své skupiny. Mezi lety 2008 až 2012 se u španělské reprezentace zvedala possession týmu ze 40 až na 60% v zápase, ale také počet přihrávek na gól. Styl hry nesl své ovoce i ve vyřazovací fázi turnaje v Polsku a na Ukrajině. Díky dvěma gólům Xabiho Alonza si Španělé smlsli na Francouzích. V semifinále pak došlo na penalty s Portugalskem, kde se rozhodujícím střelcem stal znovu v páté sérii Fabregas. Ve finále pak čekala Itálie. Tým, který na turnaji zachránil už úvodní duel, z něhož bral nakonec klíčový bod v tabulce skupiny C. Finále Eura ale bylo jednoznačné. Trefil se Silva, Alba, Torres a Mata.
Historickou finálovou výhrou tak Španělé podtrhli statut nejúspěšnější fotbalové dynastie, když jako první národní tým dokázali ovládnout 3 velké turnaje za sebou a obhájit výhru na Euru. I to nejlepší, ale jednou musí skončit. Guardiola byl na odchodu z Barcelony a 5 let dominance tiki-taky ve světovém fotbalu se chýlilo ke konci. V semifinále Ligy mistrů 2013 na sebe narazila Barcelona s Bayernem Mnichov. Německý fotbal toužil po sesazení toho španělského strůnu a podle mnohých právě tento dvojzápas v rámci Ligy mistrů předurčil soumrak španělské dynastie. Bayern presoval tak silně, že Barca neměla šanci kombinovat. První zápas prohrála 0-4, druhý 0-3. Tiki-taka našla svůj kryptonit a stejnou protilátku na smrtelný jed v podání španělské kombinace, kterou světu ukázal Bayern Mnichov, dokázali uplatnit další týmy na světovém šampionátu v roce 2014. Torres byl bez formy, 32-letý Villa už mírně za zenitem a Diego Costa s týmem nehrál kvalifikaci a podle mnohých tak chyběla souhra. Nizozemsko Španělům nadělilo v prvním zápase mistrovství 5 gólů a podle mnichovského blueprintu jelo následně i Chile. Po prohrách 1-5 a 0-2 bylo jasné, že úřadující mistři světa na turnaji skončí už v základní skupině a že španělská vláda světovému fotbalu je definitivně u konce. Místo na trůnu přepustili Španělé Němcům, kteří stáli u zrodu receptu na španělskou kombinatoriku. Vyfoukli jim výhry v Lize mistrů a následně i světový šampionát. Španělská dynastie okolo Xaviho, Iniesty, Vii a Torrese dokázala velké věci a pro všechny další španělské fotbalisty je inspirací. Teď se rodí nová generace hrdinů. Gavi, Ansu Fati, Pedri a další, kteří na své slavnější kolegy budou moci navázat. Tohle byl příběh fotbalové dynastie Španělska, která v letech 2008 až 2012 ovládla 3 velké fotbalové turnaje. Jestli se vám video líbilo, dejte mu like, přihlaste odběr a těšte se na další příběhy ze světa sportu, které najdete na tomhle kanále. Připomenout si můžete také cestu české fotbalové reprezentace Eurem 2004 nebo kariérní příběh Lionela Messiho. Uvidíme se zase příště, tak čau.